Jaroslav Chváta. Jaroslav Chváta. Spisovatel a publicista. Ezoterika a mystika. Tajemství a neznámá fakta. Konspirace a neznámé síly. Tajné spolky a organizace. Mystéria tohoto a jiných světů. To vše a ještě mnohem více v pořadu Absolutně neuvěřitelné. Na svobodné vysílači CS z plzeňského studia. Tak moc krásný večer. Dnes 14. srpna, shodou okolností pondělí. A samozřejmě při pondělku to máme Jardu Chvátala, kterého tím velmi opět vítám. Jardo, hezký večer se po týdnu. Zdravím, přeji pěkný večer všem. I tobě, Pavle, do Plzně. Děkuji, do horké. Plzně tady je opravdu krásně teplíčko. Věřím, že i u vás, Jardo, v Ostravě je teplo, protože ta vlna teď vedra zachválila po těch 3 týdnech podzimního počasí opět asi celé Čechy, Moravu, možná Slovensko. Je to tak? No, asi jo. Tady je teplo, tady úplně dneska bylo úplně. A i ty noci jsou teď krásně teploučký. Tak je to na spaní venku teď. Persejdy padají, takže můžete si lehnout ven, kdo můžete. Samozřejmě ve městě to moc nejde na chodníku, ale taky se tam taky válí. No já tak tady na parkovišti mezi auta si můžu. Tak se tam taky válí občas, no ale ty tam asi jsou úplně z jiných důvodů. Takže dnešní pořad s Jardou Chvátalem v seriálu Absolutně neuvěřitelné bude opět po 14 dnech Protektorát planeta Země, 10. část. Ale aby to nebylo tak jednoduché a tak monotónní, tak to vypadá, že druhou část budeme mít nový téma, Jardo, a teď to je něco Zrcadlo nebes, Egypt, že? Ano, je to tak? Ano, dobře tomu rozumím. Ano, přesně tak. Ano. No, já jsem se k tomu dostal dneska, jako dostal, prostě jsem to začal nad tím uvažovat dneska večer, protože mě oslovila jedna agentura, jestli bych nechtěl pro ně udělat specializovanou přednášku o Egyptu, o starém Egyptu. Tak to spojíš dohromady. Na nějaká konkrétní jména, ne, ale mě to neinspirovalo a jsem si říkal, to jo, tak to bych mohl těm našim posluchačům tady dát takovou jako úvod, jestli je to bude zajímat, jestli je to vůbec bude bavit, jo, s výzvou, aby se vyjádřili, jestli jim to prostě bude šmakovat, jo, to téma. No a v případě, že by jim to téma šmakovalo, tak bych s nima obešel zeměkouli, náš svět a seznámil bych je s takovým velice zajímavým a nesmírně progresivním, co se týče výzkumu, tématem týkající se v podstatě designování oblohy skrze různorodá souhvězdí prostřednictvím různých pyramidových staveb a různých chrámových komplexů. Jo. Mm-hmm. No a samozřejmě ten Egypt, že jo, protože já to teď připravuju, připravuju pro tu agenturu, tak v podstatě, jak jsi říkal, zkusím, nadhodím, uvidíme, jestli rybička zabere nebo nezabere. Když rybička nezabere, tak samozřejmě my pojedeme v tom protektorátu a v tom ta sluneční soustava, ty prehistorické konsekvence. Ale tak jsem si říkal, že bych ještě do toho zamontoval tady tohle téma nové. Ano. Aby se to nepletlo, tak uvidíme, co z toho vyleze. Jasně. Já bych to nezvládl, mít rozdělený 3 témata tady, jinde určitě máš jiné aktivity, další témata. No já jich mám rozdělaných, nebudu říkat. Právě, to je opravdu na velkokapacitní mozek pouze toto. Ano, dobře, tak jo, Jardo, takže pokud je to všechno, co dneska jsme chtěli říct, nebo si chtěl říct, a já si myslím, že víc asi toho není, nebo něco ještě máš, co bys si chtěl? No, zítra ještě musím do Prahy jet dopoledne, protože tam zase se mnou chtějí natáčet nějaký klip na ten UFO kongres, co má být tady v Praze, kde bych měl vystupovat na podzim, tak někde je to v nějakém tom Karlínském parku,
je tam prý nějaký kostel a nějaká fontána, tak snad počasí by mělo být ucházející, takže tam se mnou budou dělat nějaký rozhovory, nebo nějaký, nevím, něco tam proběhne. Kdo to pořádá, kdo to bude natáčet? Natáčí to nějaká taky agentura, která v podstatě to potom bude posílat těm pořadatelům toho festivalu, toho UFO kongresu, lépe řečeno. A kdo to pořádá, jestli může vědět, nebo jestli to víš, ten UFO kongres? Já se přiznám, že ani nevím, jako to. Ale dali jsme banér jejich, protože to byl takový požadavek na Matrix, tak tam ten banér, jo, ale samozřejmě ne sám, jako jo, to asi by nezvládl, ale je to prostě tady ten projekt, ten kongres tady je, ten UFO kongres tady je už nějakou dobu, já nevím, kolik ročníků už tady prostě proběhlo, to fakt jako přehled nemám, ale nějak v listopadu by to mělo proběhnout. Dobře. No tak jo, takže to je asi vše na úvod, ne? Nebo ještě něco, ale já si myslím, asi to ještě. No, jsem se tě ptal, jak se mají slípky, ty jsi říkal, že v celku dobře, akorát, že nesnášej. No, tak když je vedro, tak oni asi toho mají sami dost, takže z toho vedra, tak... Hele, ty, ale jak jsem se chtěl zeptat, jak je tam zásobuješ vodou, jako, protože oni, když tam, oni tam musí mít zásoby vody nějaký, ne? Když by se tam nedostal třeba pár dní, nebo tak. Tak mám takový to automatický napajedlo a to vydrží možná týden pro ně ta voda, jo? Takže to je v pohodě. A ta voda v tom vedru, to musí být teda... jde to celkem. Není, jo. Vydrží to. A oni nejsou nějaký nároční na tu vodu. Oni všechno si stejně vždycky vyválí, všechno v zemi pěkně. Oni jinak by ani neuměli trávit, kdyby to neměli mezi ten bordel s prominutím. No jasně. Takže ne, to je v pohodě. To jako netrpí. A většinou jsou každý den puštěný, takže se nazobají travičky a to je mokrá dost teďko. Teďko je tady celkem napršeno, takže dobré. Jo, mám se tě prostě zeptat, jestli bys nechtěl kůzla. Takhle. Teď ne. Ale není vyloučeno, pokud dobře, na jaře, tak... pokud to všechno dobře dopadne. A dnes... Já bych měl zdroj, tak ano. Když tak se přihlas. Ano. Mám tam totiž dispozici dalších asi půl hektaru louky, hned vedle, kousíček, takže se mi to povedlo vyčenčovat někým, takže tam mám hned vedle dalších půl hektaru. Takže tam by to klidně mohlo být. A dokonce dneska jsem potkal i, představ si to, dámu, které se tam hrozně líbilo, přijela tam dnes. Aha. Jmenuje se Jana a vypadlo z ní, že by se jí to tam hrozně líbilo, že by tam prostě chtěla se o to starat a že by chtěla tam nějaký, že by mohly být nějaký ovečky a tak dál. Že no, představ si to, že je vyučená bačovka, nebo jak to nazvat, bačou. No podívej se na to. No to je úplně ideální. To je úplně ideální. Vyučený bača. Ano, žena. Takže kuza není od věcí. Ano. A případně nějaký kuzlátka k tomu. Teda kuzlátka, ovečky. Ano. Jo, je tam k dispozici půl hektaru a to je docela slušný. No takže všechno možná bude... Kde o to, jestli už dají pokoj konečně ty úřady, anebo naopak ne, uvidíme, já si myslím, že to bude v pořádku, pevně doufám, ano, takže asi tak. Dobrý, tak a teď už jedem, Jardo. Jasně, jenom tě poprosím, prosím tě, až se nachýlí hodina, taky mě zaráž, aby jsme přepli na to druhé téma. Jo? Ano. Já to nebudu sledovat. Dobře. Tak, já v tom protektorátu navážu zase na to, o čem jsme se bavili před 14 dny zhruba a podíváme se tentokrát do Asie, konkrétně do Vietnamu. A to na vietnamskou válku, hlavně na ty zákulisní věci, které rozpoutaly tu vietnamskou válku. A ta vietnamská válka je docela dobrý příklad toho, jak fungují tajné služby, především s ohledem na Spojené státy. A v podstatě vyplývá z toho i určité poučení s ohledem na potom studenou válku jako celek a i mám za to na dobu současnou.
Já tady budu hodně, nebo hodně, několikrát tady zmíním plukovníka Fletchera Proutyho, který za Kennedyho byl šéfem speciálních operací ve sboru náčelníků štábu a zároveň to byl plukovník amerického letectva. On napsal několik knih, velice otevřených, kde prostě popisuje tady ty všechny zákulisní, různorodé zákulisní prostě aktivity, o kterých v mnoha ohledech nemá člověk prostý vůbec tušení. On napsal těch několik, já tady budu poukazovat na knihu, která se jmenuje JFK, CIA, Vietnam a spiknutí s cílem zavraždit Johna Fitzgeralda Kennedyho. Ale tu knihu tady nemám u sebe, ale ukážu vám tady jinou, která se jmenuje Secret Team, čili tajný tým. Bohužel je to pouze v angličtině, v České republice ta kniha nevyšla, ale je stále k sehnání a k dostání, takže si na ní můžete, jo, takhle to vypadá, prostě tady dole je ten pán Prouty a stojí to skutečně za to, protože tam v těch materiálech jeho, je to velice poučné čtení. Ano. Jde nám hlavně i o různé typy psychologických operací a polovojenských aktivit, v našem případě ve Vietnamu, které v podstatě vytvořily záminku potřebnou pro otevřené vyhlášení války a vstup americké armády do takového, dalo by se říct, bezmála 20 let trvající komplikace, nebo chcete-li konfliktu. A ona, tady ta strategie, jak jsem už naznačil, nebyla vyhrazená pouze pro Vietnam, ale stala se obecnou strategií zahraniční politiky Spojených států. V podstatě ve všech regionech, které byly v rámci takzvané velké strategie studené války považovány za hrozbu pro americké zahraniční zájmy. Tak z perspektivy například takových lidí, jako byli bratři Dallasovi, kteří v té době byli na velice významných postech, konec konců se o ní budeme ještě v podstatě hovořit. Ano. Takže když z tohohle vyjdeme, tak ve své podstatě jakoukoliv zemi, která zastávala názory takového rázu, které nebyly v souladu se zahraniční politikou Spojených států, nebylo možné samozřejmě ve většině scénářů jednoduše napadnout, prostě přepadnout, jo, tak jako třeba se to děje teď třeba na té Ukrajině a podobně, ale šlo o to chytrým způsobem připravit půdu pro vytvoření oprávněnosti přímé vojenské invaze. Jo, takže v této hře v podstatě nemáme, nebo není skutečný nepřítel, proti kterému by bylo možné bojovat, ale je tu potřeba ospravedlnit ty následné aktivity a vněšování se do záležitosti jiné země. Což pochopitelně pro ty zpravodajské služby, které tu plnili, měli za úkol plnit své cíle, nebyl žádný problém. A ta strategie, ta základní, spočívá v tom, že v podstatě vlastní těmi zpravodajci řízený polovojenský tým rozdělíte na dvě půlky. Jedna půlka jsou ti hodní, budou ti hodní, druhá půlka budou ti zlí. A necháte předstírat konflikt na tom konkrétním území nějakého toho státu. V podstatě ty dvě skupiny předstírají nebo budou předstírat boj nebo prostě konflikt. No a pak se jde od vesnice k vesnici, kde se opakuje tedy toto jakési akční drama podle přesně navrženého scénáře.
No a samozřejmě je potřeba podnítit informační zdroje v té zemi, jako jsou noviny, televize, rádio a tak dále, s tím, že v dané oblasti, v té a v té a v té, se nachází nebezpeční extrémisté, kterých je velké množství. Plukovník Prouty v podstatě v těch svých materiálech geniálním způsobem popisuje tady tento typ polovojenských aktivit, kterým se oficiálně v té odborné terminologii říká fun and games. A tady ta taktika z toho historického hlediska byla například použita například na Filipínách, což zrovna tady u těch Filipín vedlo ke zvolení Ramona Magsaysaye, který byl prohlášen jako za prezidenta, který byl prohlášen za hrdinu, v podstatě jenž bojoval proti ve skutečnosti neexistujícímu nepříteli. Ve skutečnosti byly filipínské elitní jednotky, které v tom období vycvičila CIA, následně přivedeny do Vietnamu, aby tam potom posléze, tak jako na těch Filipínách, plnili analogickou taktiku. Ano. Plukovník Prouty v těch svých materiálech hovoří o tom, že se zúčastnil osobně mnohých takových výcvikových programů, které běžely přímo na amerických vojenských základnách, kde se tady tuto taktiku učili jak Američané, tak samozřejmě i příslušníci cizích národností. Ano. Jde o taktiku, kterou využíval velice často, on se tak nazýval superagent, oni mu říkají superagent CIA, Edward Lansdale, což byl mimochodem člověk, který vedl vojenskou misi CIA v Saigonu. A samozřejmě tým jeho lidí na těch Filipínách a potom i na jiných místech v Asii, především v Indočíně. No. A takhle prostě ten fun and games, zábava a hry těch zpravodajských služeb ve skutečnosti funguje. Není to nějak složitá záležitost. Ale s ohledem na tuto strategii se samozřejmě nikdy nejednalo o nějaké ojedinělé případy. Takové fingované konflikty, fingované útoky na domorodé vesnice byly třeba konkrétně v té oblasti Indočíny zinscenovány mnohokrát ve prospěch hostujících hodnostářů, nebo nevím, jak to nazvat, mezi které typizovaně patřil John McCone, který poprvé navštívil Vietnam jako Kennedy, jmenovaný ředitel ústřední zpravodajské služby, poté co, jak jsme se bavili posledně, poté co Kennedy vyhodil, ale nadále se tady z této pozice, z této funkce. V podstatě v té strategii a taktice poměrně velké množství agentů bylo v rámci Fun and Games vycvičeno ze strany CIA, ale nejenom ze strany CIA, k tomu, aby v podstatě hráli, a to hráli, dám do uvozovek, hráli roli Vietkongu, aby to vypadalo tak, že Vietkong je nejen velmi početná organizace, ale zároveň i velmi agresivní a velmi nepřátelská. Ano. Je opravdu s podivem, kolik organizací, ale i lidí, skupin lidí, do kterých by to člověk neřekl, se tady tímhle
nechali oklamat tady touhle strategií, v podstatě nechali oklamat a více mezi tou zincenovanou realitou a v podstatě jí uvěřili. Ono nejenže se stíraly hranice mezi vojenskými a polovojenskými operacemi, ale jak uvádí plukovník Prouty, všichni v podstatě nejvýše postavení důstojníci, kteří operovali a dohlíželi na situaci, konkrétně ve Vietnamu, nakonec byli přímo agenty CIA, a to nejen v rámci americké armády, ale i mimo armádní pole, mimo armádní působiště. Lze například jmenovat amerického velvyslance v jižním Vietnamu, což byl Henry Cabot Lodge, který byl zároveň vele úspěšným agentem zpravodajských služeb. Ten Lodge byl od roku 1945 jedním z velmi, nebo jeden z nejdůležitějších, dalo by se říci, agentů OCC, což byla předchůdkyně CIA, a později samozřejmě přešel plynule do CIA v oblasti dálného východu. Plukovník Prouty také ve těch materiálech uvádí, že Lodge byl do funkce velislance jmenován 26. srpna roku 1963, a to konkrétně proto, aby odstranil stávajícího prezidenta Vietnamské republiky, respektive Jižního Vietnamu, který se jmenoval Nguyen Dinh Diem, a který v té době usiloval o mírové řešení konfliktu, tedy mírové řešení konfliktu se Severním Vietnamem. Nguyen Dinh Diem byl zabit dva měsíce po Lodgově příjezdu do Vietnamu 2. listopadu roku 1963, a bratr hlavní poradce Ngo Dinh Nhu byl zabit téhož dne, ve stejný den. Tady k této kauze velice zajímavě píše badatel Krieger, který mimo jiné uvádí, že v podstatě Indočína zůstala Konejnovou operační základnou i po druhé světové válce a stala se nejlepším americký a stala se jakýmsi nejlepším, nebo ten Konein se stal potom nejlepším americkým odborníkem na tuto oblast. Podobně jako ten Lodge. Byl prostředníkem velislance Henryho Cabota Lodge, Konein, při spiknutí v tom roce 1963, o kterém jsme se před chvilinkou bavili. Jehož cílem tedy bylo svržení toho jeho vietnamského prezidenta Ngo Dinh Diema, který byl zavražděn společně se svým bratrem Ngo Dinh Nguyen, jak jsme si pověděli, v ten samý den. O 10 let později se Konein, ale třeba i Hunt, o kterém se taky kdysi bavili, kteří pracovali pro instalatéry, takový terminus technicus, Nixonova Bílého domu, pokusí vyvolat zdání, že tady toto spiknutí s odstraněním toho jeho vietnamského prezidenta, jeho bratra, nařídil John Fitzgerald Kennedy. Je to posuneme o kousek dál zase. Takže někdy v některém z těch epizod, které tu proběhly už v rámci tohoto seriálu, jsme si pověděli o tom, že po vítězství Eisenhowera a Nixona v roce 1952, jež bylo v podstatě vyvrcholením mnohaletého politického taktizování republikánských mocipánů z Wall Streetu, byli novými šéfy ministerstva zahraničí a amerického ministerstva zahraničí a CIA, se stali John Foster a Allen Dulleslie.
kteří v podstatě potom budou řídit globální operace z prostředí tehdy nejmocnějšího státu světa, což byly Spojené státy. Lze říci, že celé období od nějakého 12. dubna roku 1945, protože to je den, kdy zemřel Roosevelt, do onoho osudného dne voleb lze nejlépe chápat jako takzvanou, jak to nazval, první fázi amerického převratu v uvozovce. Zvláště zřetelné, to je prosím vás pěkně v období mezi roky 1945 až 1949, kdy byla přijata celá plejáda nových právních předpisů, které velmi úspěšně zreorganizovaly mocenskou strukturu uvnitř Spojených států. A to tak, že většina vládních a armádních vojenských rozhodnutí byla podřízena autoritě několika mužů, kteří ve své podstatě byli mnohem mocnější než samotný prezident. Hovořili jsme tady o zákonu o národní bezpečnosti z roku 1947, nevím, v které části tohle seriálu to bylo, ale v podstatě tady ten zákon o národní bezpečnosti byl jakýsi trojský kůň a šlo o jeden z prvních zákonů tohoto nového druhu, který vedl k vytvoření ústřední zpravodajské služby, která byla podřízena Radě národní bezpečnosti. A tady taková zajímavá věc, kterou je potřeba zmínit, jde o to, že ačkoliv ten zákon výslovně nepověřoval CIA prováděním tajných operací, pak ale speciálně paragraf 102 tady tohoto zákona byl dostatečně vágní na to, obecný na to, aby umožňoval jeho zneužívání toho zákona. Takže v prosinci roku 1947, necelé 4 měsíce po vzniku CIA, pociťovaná nutnost, dám do uvozovek, zastavení přílivu komunismu v západní Evropě, zejména v Itálii, prostřednictvím otevřené, ale i skryté psychologické války, si vynutila tuto otázku, samozřejmě, a otázku tedy vzniku určitých zákonů a nebo plejády zákonů, série zákonů a následně se zrodil dekret NSC 4.4a. A tady ten dekret NSC 4.4a byla v podstatě jakási nouzová směrnice, která se týkala tajných polovojenských operací, jakož i politické, ekonomické války, která poskytovala oprávnění k zásahu CIA v italských volbách v dubnu roku 1948, když teď jsem zmínil tu Itálii. Bylo samozřejmě zřejmé, že americká armáda nemůže hrát v tajných operacích žádnou přímou roli, a protože by to zmařilo potom strategii nebo taktiku následného popření příslušných aktivit ze strany Spojených států. A teď je zajímavá, teď, když se podíváte na ten konsenzus nově vzniklé CIA, tak tam je velice zajímavé sledovat tu genezi. Během pouhých několika měsíců od svého vzniku se totiž CIA změnila z civilní složky, vládní civilní složky, která měla shromažďovat zpravodajské informace, na složku odpovědnou za tajné operace, včetně psychologické války. A to samozřejmě bylo nahony vzdálené tomu, co organizovali Spojené státy před druhou světovou válkou, kdy se spoléhali na civilní, civilní armádu. A takový vládní mandát pro operace v utajení
v době míru byl samozřejmě obecně považován za nemyslitelný. Ano. A právě proto byl narrativ studené války tak nezbytný, protože v této, řekl bych, paranoidní schizofrení noční můře se mělo za to, že svět nikdy nebude v míru, dokud nebude jeho značná část vyhlazena. Studená válka v podstatě definovala pixelovitého, takový výraz lepší mě nenapadá, pixelovitého nepřítele, který byl nedostatečně definovaný a okem neviditelný. Nepřítel byl to, co vám nadřízeně řekli, že je prostě nepřítel a jako měňavka na sebe pak mohl vzít podobu kohokoliv, kdekoliv a v podstatě kdykoliv. Včetně třeba samotného prezidenta. Nepřítel tu byl vždycky, protože se vždycky našli lidé, kteří se postavili na odpor zamýšlenému novému světovému řádu. To je ten termín, si myslím, že všeobecně dobře znám. Tady bych chtěl ještě připomenout, aby to bylo jako celé v komplexu, že NSC 4A, tady ten dekret byl potom, nebo ten zákon byl potom nahrazen dokumentem NSC 10/2, který schválil prezident Truman 18. června roku 1948. A tady tímto dokumentem NSC 10/2 byl zřízen Úřad pro koordinaci politiky, neboli OPC, Office of Policy Coordination. Tady ten zákon NSC 10/2 byl v podstatě prvním prezidentským dokumentem, který stanovil mechanismus schvalování a řízení tajných operací a také byl prvním dokumentem, v němž byl definován pojem tajné operace. V letech 1948 až 1950 tady ten úřad pro plánování, byli to OPC, nebyl pod kontrolou CIA, ale ve skutečnosti se jednalo o odpadlickou takovou černou operaci vedenou Alanem Dulesem a Frankem Wiesnerem. OPC potom později bylo přejmenováno na ředitelství plánu a v jeho čele zůstal Frank Wiesner. Ačkoliv CIA neměla na starosti samozřejmě výhradně tajné operace, často potřebovala armádu pro, řekl bych, doplňkový personál, zabezpečující logistiku pro zahraniční základny a tak dále, a tak dále. A protože to ministerstvo obrany především mělo lidí chronický nedostatek dlouhodobě. Zase, když se vrátíme, nebo když bych se vrátil k tomu plukovníku Proutimu, tak on tam zmiňuje v těch svých materiálech, že OPC a další pracovníci CIA byli v podstatě ukryti ve vojenských jednotkách a poskytovali vojenské krytí, kdykoliv to bylo možné, zejména na vzdálených vojenských základnách po celém světě. A tady ty tajné, nebo chcete-li invisible, neviditelné operační metody, vyvinuté z prostředí CIA a armádou v 50. letech, tak to je potřeba zdůraznit, se používají v podstatě dodnes navzdory, řekl bych, zdánlivému konci studené války a byly použity v takových aktivitách, jako jsou ty, které probíhaly ve Střední Americe a v Africe a probíhají ve Střední Americe a v Africe
A teď tady bychom samozřejmě těch aktivit mohli vyjmenovat celou řadu, a to nejen tady na těchto dvou místech, místech světa samozřejmě. Když se vrátíme do Vietnamu, protože ta vietnamská válka, Vietnam, to je nosné téma tady pro tuto část toho seriálu našeho. Tak 2. září roku 1945 Ho Chi Minh podepsal deklaraci nezávislosti státu Vietnamské demokratické republiky. A mě tam zaujal jeden odstavec, ten je hodně zajímavý obsahově, a myslím si, že i příslovečný, který se vám pokusím odcitovat z té deklarace nezávislosti státu. Píše se v něm zhruba toto. Lid, který se více než 80 let odvážně stavěl proti francouzské nadvládě, lid, který v posledních letech bojoval po boku spojenců proti fašistům, takový lid musí být svobodný a nezávislý. Ho Chi Minh vedl od roku 1941 nacionalistické hnutí za nezávislost Viet Minh a za nezávislost Viet Minhu a proti koloniální nadvládě Japonska. A z toho vyplývá, tedy z těch všech okolností a dalších, vyplývá, že v podstatě stejně jako většina světa i Ho Chi Minh považoval tehdy tu válku proti fašistům, zároveň i za válku proti imperialismu. Věřil, že svět se konečně postaví na odpor imperiální a koloniální politice. To je konec to, co se teď jako bumerang vrátilo do objektivity na africkém kontinentu, a teď se tam tady tyto věci řeší. Kdy Niger v podstatě víceméně začal, povstal jakoby v duchu tady tohoto narrativu. Před několika dny se vedení vláda Alžíru nechala slyšet, že uzavřela nad svým územím letecký prostor nebo vzdušný prostor pro francouzská vojenská letadla. No jo, ten Alžír byl taky kolonií Francie, podobně jako Niger. A další státy v té Africe. Je zajímavé, jak prostě cyklicky se určité, řekl bych, principiální, nedořešené aspekty fungování naší civilizace objektivizují, to znamená vrací do objektivity a připomínají se. Ano. Ale to je zase trošičku na jiné, více filozofičtější povídání. Mhm. Každopádně po dlouhém a velice nemilosrdném, a dalo by se říci krutém boji proti nelítostným japonským fašistům, který byl během války podporován ze strany Spojených států, ale i Číny, Ho Chi Minh doufal, že se Vietnam s nově nabitou nezávislostí na koloniální nadvládě vrátí k dřívějším mírovým časům. Japonci kapitulovali a v podstatě byli na odchodu. Francouzi byli Japonci v té lokalitě poražení a v podstatě tam bylo zjevné, že k jejich návratu taky nedojde, nebo alespoň si to tam v podstatě ta společnost veskrze myslela, byla o tom přesvědčena. Pod Ho Chi Minhem sloužil velice zajímavý vojenský velitel, který se jmenoval Von Nguyen Giap. A tady ten Von Nguyen Giap se potom později ujal funkce ministra vnitra prozatímní vlády. A v té době pronesl projev, který byl z času hodně citován, ve kterém označil Spojené státy za dobrého přítele Viet Minhu. Tady k tomuto došlo v září roku 1945.
Spojené státy dodali tehdy Ho Chi Minhovi obrovské zásoby vojenského vybavení a on očekával, že bude moci svou novou vládu ve Vietnamu spravovat bez nějakého dalšího odporu. Ale víte, jak to je, nikdy neříkej nikdy. Totiž, co se stalo, 23. září roku 1945, jen několik týdnů poté, co Vietnamská demokratická republika vydala deklaraci nezávislosti, provedla skupina bývalých francouzských vojáků se souhlasem britských sil, kterým byla oblast svěřena do jurisdikce na základě postupimské konference, a vyzbrojena japonskými zbraněmi, ukradenými z kapitulačních skladů, tak došlo k evokaci nebo k iniciaci místního státního převratu a následně tady tato ozbrojená složka převzala kontrolu nad správou Saigonu v jižním Vietnamu. Potom v lednu 1946 Francouzi převzali všechny vojenské závazky Vietnamu a obnovili francouzskou vládu. Tady v tomto bodu našeho povídání je potřeba si uvědomit, že odstranění francouzské přítomnosti v Indočíně nebyl vůbec nějaký malý výkon, protože bylo v dané věci se třeba vypořádat nejen s jejich vojenskou přítomností, ale také i s jejich obchodními zájmy, včetně i francouzských bank, které patřily k nejmocnějším v Asii v té době. Je potřeba si uvědomit, že Francouzi si v Indočíně vynutili koloniální přítomnost od roku 1787. Následně započala jednání mezi Francií a Vietnamskou demokratickou republikou. Ta jednání začala, tuším, počátkem roku 1946. V té době Ho Chi Minh odcestoval do Paříže, ale nakonec konference, plánovaná konference, se v rámci tohoto jednání se kvůli francouzské neústupnosti nezdařilo. A tak v roce 1946 vypukla válka ve francouzské Indočíně, která trvala 8 let, přičemž válečné úsilí Francie, a to je potřeba taktéž zmínit, bylo z velké části financováno, včetně logistiky, ze strany Spojených států. V roce 1949 byl Bao Dai, což byl bývalý císař, který trávil většinu času v přepichu v Paříži ve Francii, zahraničními zájmy dosazen do loutkové vlády státu Jižní Vietnam. Státu Jižní Vietnam. Posuneme 8. května roku 1950, oznámil tehdejší minister zahraničí Dean Acheson, že Spojené státy poskytnou Francii a státu Vietnam hospodářskou i vojenskou pomoc. Hodnota tady této vojenské pomoci na základě informací, které máme k dispozici statistických, přesáhla 3 miliony dolarů, což v té době nebyla vůbec zanedbatelná finanční částka. Zajímavé je, že nikdy nebyl uveden žádný oficiální důvod, proč Spojené státy změnily svou loajalitu od Ho Chi Minha směrem k francouzským koloniálním zájmům a jejich loutkové vládě. Ačkoliv se Ho Chi Minhova víra v komunismus samozřejmě používala k ospravedlnění tady těchto pochmurných aktivit ze strany Západu. Skutečnou pravdou bylo to, že prostě Ho Chi Minh představoval hrozbu, neboť se považoval za nacionalistu, který věřil, a opravdu pevně věřil, že vietnamský lid je jednotný a že si jeho národ zaslouží nezávislost jako celek, nezávislost na koloniální vládě. A právě tady tento výrazný
masivní nacionalismus u Ho Chi Minha nemohl být tolerován v oblastech světa, které byly považovány za císařské území a takzvané, dám to do úvozovek, podané země. A právě z tohoto důvodu tehdy MI6 a CIA provedli proti místně, nebo nevím, jak to nazvat, lokálně nebo regionálně milovanému nacionalistovi Mossadegovi, ano, který ale nebyl komunista a který měl doktorát z práv, jako měl vysokoškolské vzdělání. Takže v podstatě tady tenhle člověk byl, jak to říct, byl atakován a v podstatě odstraněn, ano, protože on byl velice úspěšný v té své aktivitě a v té své politice, kterou vedl. On například vyhrál spor proti Britům v Hágu na půdě OSN a těch takových těch příkladů by se dala uvést celá řada. Ano. Takže Ho Chi Minh, tady ještě bych chtěl zdůraznit to, že Ho Chi Minh byl ještě pod Rooseveltem, jo, tak pod tím Rooseveltovým vedením byl opravdu spojencem Američanů. Avšak poté, co Roosevelt zemřel a následoval takzvaný měkký převrat v USA, byl náhle Ho Chi Minh považován za nepřítele pod obnoveným vedením. Zahraniční politika Spojených států, kterou po druhé světové válce převzalo Britské společenství národů, tak samozřejmě tady ty americké zájmy v důsledku tohoto se velice shodovaly s britskými koloniálními zájmy. Což si myslím, že je poměrně logické. V roce, nebo respektive 8. ledna roku 1954 na zasedání Rady národní bezpečnosti prezident Eisenhower jasně vyjádřil svůj názor, že Američané do války ve Vietnamu nepatří. Jenomže tady na tomhle názoru Eisenhowerově názoru ve skutečnosti vůbec nezáleželo. Eisenhower, který byl jako generál z druhé světové války zvyklý na to, že lidé pilně dodržují jeho rozkazy, bohužel měl brzy zjistit, že jako prezident, nebo že pro něho jako prezidenta Spojených států to v podstatě vůbec, ale vůbec neplatí. Mezi dalšími účastníky tady tohoto zasedání Rady národní bezpečnosti z toho 8. ledna roku 1954 byl i Allen Dulles a jeho bratr John Foster Dulles. Samozřejmě oni tam nemohli chybět. No a 14. ledna, tedy pouhých 6 dní po prezidentově ostrém prohlášení proti vstupu amerických ozbrojených sil do Indočíny, ministr zahraničí John Foster Dulles se nechal slyšet, že v podstatě to, co dělají, ano, nebo navzdory tomu, co v podstatě dělají, stále existuje možnost, že se francouzská pozice v Indočíně zhroutí a pokud by k tomu došlo a Francouzi by byli vyhozeni, bylo by samozřejmě odpovědností vítězného Vietminhu, aby ve Vietnamu vytvořil vládu a udržoval pořádek. A Foster Dulles dále uvedl, že nevěřím, že by v této nepředvídatelné situaci tato země, jako myslel tím Spojené státy, jednoduše řekla smůla, máme to spočítané a tím to končí. Toto prostě
veřejně Foster Dulles prohlásil. A tím bylo zase to, co bychom mohli nazvat nepatrným semínkem. Čili pokud by byli Francouzi vytlačeni, co se dalo předpokládat, bylo jasné, že USA se do otevřené války s Vietminhem spíše nezapojí. Mohli by však provádět tajné operace proti Hočiminovým silám, aby jim způsobili poměrně výrazné potíže. Ano. Nebo, když budeme parafrázovat Fostra Dulse, aby rozpoutali peklo na území Vietnamu. A v podstatě takto, ve smyslu jakéhosi tichošlápka, počala americká intervence a postupně přijímá účast ve vietnamské válce ze strany Spojených států. A když se vrátíme, to konec konců je veřejný dokument k záznamu zasedání Rady národní bezpečnosti 114. ledna roku 1954, tak zjistíme, že prezident souhlasil s tím, aby ředitel ústřední zpravodajské služby, což byl Allen Dulles, ve spolupráci s dalšími příslušnými ministerstvy a agenturami vypracoval plány, jak je navrhl minister zahraničí, brácha Allen Dullese, John Foster Dulles, pro určité nepředvídané situace v Indočíně. A právě tak byl celkový dohled nad válkou Vietnamu svěřen, tímto způsobem byl svěřen do rukou bratrů Dullesových. Utekly 2 týdny a 29. ledna 54 vybral Allen Dulles plukovníka Lansdalea do čela týmu, který měl být nasazen ve Vietnamu, aby došlo, dám do uvozovek, k rozpoutání pekla. Edward Lansdale byl náčelníkem vojenské, se stal náčelníkem vojenské mise v Saigonu a do Saigonu přijel 1. června 54. roku. Tedy necelý měsíc po porážce francouzské posádky u Dien Bien Phu, což je známý incident, můžete si dohledat na Wikipedii u Dien Bien Phu. Za účelem tajné operace, jejímž cílem bylo vést psychologickou válku a polovojenské aktivity v jižním Vietnamu. A teď se zase zpátky vrátíme k materiálu plukovníka Proutyho, který k tomu říká, že se nejednalo o vojenskou misi v tom klasickém běžném slova smyslu, protože to byla spíše operace CIA s tajným posláním fózovce rozpoutat peklo pomocí fózovce partizánských operací všude v Indočíně. Touto akcí CIA založila ve Vietnamu vojenskou misi Saigon, ve zkratce CMM, ale tato mise, zdůrazňuji, nebyla ryze vojenského charakteru. Šlo o aktivity zpravodajského rázu především. Základní úkol spočíval ve spolupráci s protivietnamskými obyvateli nebo s protivietnamsky naladěnými obyvateli Indočíny a nikoliv s Francouzi. S tímto zázemím a těmito podmínkami neměla ale tato nová jednotka CIA vyhrát válku ve prospěch Francouzů. Ona v podstatě, a to se dozvíme teprve, o tom budu mluvit, záhy nevyhrála válku ani pro Jižní Vietnam, ani pro Spojené státy. Ve hře byla ještě trošičku jiná taktika.
A tady bych se zase vrátil, protože už jsme ho tady, jsem ho tady citoval, nejednou k badateli Danielovi Genzerovi, což je autor, ta autor publikace, která se jmenuje Tajná armády NATO, který k tomu říká, že v podstatě asi toto, že při další přísně tajné operaci americké zelené barety cvičily jednotky rudých kmérů v Kambodži poté, co s nimi navázal kontakt jakýsi Ray Klein, což byl jeden z vysokých agentů CIA a zároveň to byl zvláštní poradce amerického prezidenta Ronalda Reagana. Později potom. A když se v roce, teď přeskočím trošičku do, jako do, dál, když se v roce 1983 rozhořel skandál kolem iránské kontras, prezident Reagan v obavě z dalšího nepříjemného odhalení požádal tenkrát britskou premiérku Margaret Thatcherovou, aby vyslala jednotky SAS, Special Air Service, což jsou britské speciální jednotky, aby vycvičili Polpotovi jednotky, aby vycvičili Polpotovi lidi. On tam, protože on se to účastnil, ten Daniel Genzer, a on tam přímo v té své knize píše, že poprvé do Thajska odjel v roce 1984 a že vysocí důstojníci SAS společně s Američany a s těmi polpotovými jednotkami poměrně velmi úzce spolupracovali. Ano. Tam uvádí, že rudí kmérové byli školeni v mnoha specifických technických záležitostech. A tak dále, a tak dále. To je konec konců, si to můžete v té přečíst celé v té knize Tajné armády NATO. Je to opět velice zajímavé, extrémně zajímavé čtení. Ale já bych se spíše soustředil na to, že na jinou věc, že ačkoliv záznamy NSC, to jsou ty v podstatě zákony, ano, ty obsahy těch zákonů a zákony, které vydávalo ministerstvo zahraničí, nebo zákony, dekrety, které vydávalo ministerstvo zahraničí, ukazují, že vojenská mise v Saigonu začala až v lednu 1954, přičemž ve Vietnamu, v Kambodži a Laosu souběžně probíhaly ještě další aktivity, řízené logisticky z prostředí CIA. Například šlo o aktivity u tajného týmu White Cloud, které byly realizovány dlouho před rokem 1954. Ačkoliv byl Lansdale veden jako plukovník amerického letectva, který byl pověřen vedením tady těch jednotek SMM, to jsou ty jednotky těch rudých kmérů a podobně, tak ve skutečnosti šlo takový, jakoby, jak to nazvat, asi trik. Ve skutečnosti ve Vietnamu pokračoval analogicky jako na Filipínách s tím, že využil krytí důstojníka letectva a byl zároveň přidělen skupině pro vojenskou pomoc, to je taková speciální institut armádní, pro účely
pro účely skrytých aktivit a skrytých operací. A po celou dobu byl zároveň agentem CIA. Po Ho Chi Minově porážce Francouzů v bitvě u Dien Bien Phu v roce 1954, tady ta bitva mimo jiné ukončila takzvanou první válku v Indočíně, bylo zřejmé, že pokud se Ho Chi Minovi má zabránit v převzetí kontroly nad Jižním Vietnamem, bude zapotřebí nového opozičního vedení. Generál Ngo Dinh Diem se sadil Bo Daje ve zmanipulovaném referendu v roce 1955 a stal se prvním prezidentem Vietnamské republiky, respektive Jižního Vietnamu. Je zajímavé, že obyvatelstvo Jižního Vietnamu samo o sobě nemělo žádný zájem ani o jednoho z kandidátů. To je potřeba uvést, taková perlička. Tady bych možná asi k tomu měl jako takové objasnění uvést, že Jižní Vietnam, který v podstatě nikdy sám o sobě neměl skutečnou formu vlády, protože za celou dobu své existence nikdy nebyl národem sám o sobě z toho geopolitického hlediska. Ale spíše po několik staletí se skládal z množiny jakýchsi izolovaných starobylých vesnic, kde jakoby se zastavil čas, kde neprobíhaly prakticky žádné změny. V té oblasti neexistoval žádná vláda, žádná policie, dokonce ani žádný daňový systém, tedy nic, co by bylo pro fungování, nebo vláda, nic, co by bylo pro fungování národa nezbytné, samozřejmě. A tady ta Diemova vláda nebyla ničím jiným než fasádou byrokracie. Přestože se potom s Diemovou Vietnamskou republikou víceméně zacházelo jako s rovnocenným členem rodiny národů, jako by se dokázala postavit na vlastní nohy a odpovídajícím způsobem reagovat na krizi, do které byl její lid uvržen. Přesto tady ta vietnamská vláda, o které se například Eisenhower domníval, že by měla bojovat proti Viet Minhu, tak vlastně statutárně neexistoval. Ano. I když v prostředí té geopolitiky, velké geopolitiky, to všechno budilo zdání a jaksi bylo to nastaveno tak, aby to budilo zdání, že ta Diemova Vietnamská republika je plně funkční. Vietnamská válka, tak jak ji chápeme v současné době, alespoň tady, jak já to vnímám, byla sama o sobě plná přehmatu. Asi jedním z nejzávažnějších přehmatů, nebo asi nejzávažnějším přehmatem, bylo to, že ani jedna ze šesti amerických administrativ, které na válku v Vietnamu dohlížely, nikdy neuvedla pozitivní americký vojenský cíl tady této války. Generálům vyslaným do Saigonu bylo řečeno, aby nedovolili komunistům ovládnout Vietnam. Tečka. No a jak třeba ten plukovník Prouty uvádí ve své knize, to nepředstavovalo samo o sobě vojenský cíl. Tady ta saigonská vojenská mise byla vyslána do Vietnamu
aby předsedala nebo aby jakoby fungovala z pozice leadershipa rozpadu francouzské koloniální moci. Bratři Dalsovi už v lednu roku 1954 věděli, že v podstatě vytvoří novou vietnamskou vládu, která nebude ani francouzská, která nebude ani vietnamská, a že tato nová vláda se pak stane základnou pro pokračování desetileté války, jak se tomu říkalo, tomu konfliktu, nebo říká v Indočíně. To byl v podstatě hlavní a zároveň skrytý cíl. Porážka Francouzů tady v této oblasti světa extrapolovala, tedy vyvrcholila a zároveň i vyústila potom v červenci roku 1954 v takzvané ženevské dohody, které stanovily 17. rovnoběžku jako dočasnou demarkační linii oddělující vojenské síly Francouzů o Viet Minhu. Do 300 dnů od podpisu dohod byla vytvořena demilitarizovaná zóna a měl být dokončen transfer všech civilistů, kteří si přáli opustit tu nebo druhou stranu. Ho Chi Minh a v podstatě i Severovietnamci, jestli tak mohu nazvat, pevně věřili, že národ je jednotný. A nechtěli rozdělení své země, jak zaručovali ženevské dohody. Když se podíváte do konkrétní materiálu, tak zjistíte, že tam existuje jakýsi závěrečný článek. Tady těch ženevských dohod, ten závěrečný článek je signifikován číslem 14. A v tom článku je pár nenápadných řádků. Ten obsah je extrémně důležitý. A když bych ho odcitoval, přeložil do češtiny, tak by zněl asi: všem civilistům žijícím v oblasti kontrolované jednou stranou, kteří si přejí odejít a žít v zóně přidělené druhé straně, to úřady v této oblasti povolí a pomohou jim. Skrytý zlověstný význam tady tohoto ustanovení je skryt pod rouškou veskrze humanitárních slov. Americko-britská nota hovořila o mírovém a humánním přesunu. Jakoby byli laskaví a citliví k dané situaci a připraveni vykořenit lidi, kteří celý život žili v nějaké té osídlené vesnici, která existovala stovky a stovky let směrem do historie před tady těmito událostmi. Lidé, valná drtivá nebo valná většina lidí z celého světa, kteří neznali to pozadí, samozřejmě ani nemohli znát, byli přesvědčeni, že tady tato nabídka je velice soucitným gestem. No jo, aby toho nebylo málo, tak plánovači tohoto, řekl bych, bizarního spiknutí si byli jisti, že se lidé ve světě nikdy nedozvědí pravdu, že tady toto hnutí 1 milionu Severovietnamců mělo být ve skutečnosti zápalnou šňurou, která v podstatě přejde v dlouhotrvající válečný konflikt. Byla to, lze říci, léčka, která měla položit zásadní základy pro přímý vstup Ameriky do války. Hromadný odchod Severovietnamců na základě tého 14. článku do Jižního Vietnamu organizovala vojenská mise v Saigonu. Pro tyto lidi to byl ale pro ty přistěhovalce nebo pro ty, kteří byli v procesu pochodu, šlo o strašný otřes. Ale Západu se to prodávalo
jako by šlo o uprchlíky prchající před Ho Chi Minhem. Ve skutečnosti tito lidé prchali před psychologickou válkou a polovojenskou taktikou, kterou vojenské mise v Saigonu v těch malých vesničkách na severu Vietnamu postupně rozpoutala. Vzpomeňte si na tu strategii Fun and Game. Vedoucí představitelé vojenské mise v Saigonu podle svých vlastních slov, jak je lze autenticky nalézt v dokumentech zveřejněných v rámci aktivity, která se jmenuje Pentagon Papers, napsali, že mise byla vyslána do severního Vietnamu, aby vedla tam do uvozovky nekonvenční válku, polovojenské operace, politicko-psychologickou válku a kampaně šíření fám, aby pro Vietnamce zřídila kurz bojové psychologické války. Jinými slovy, to lze přeložit asi tak, že vojenská mise v Saigonu v podstatě byla složena z klasických agentů provokatérů. Jardo, chtěl si, abych tě přerušil, až bude hodinka za námi. Jo, výborně. Což se právě stalo, takže je to na tobě teď už, jestli budeš pokračovat. Super, takže jasně. Já budu potom zase... až se vrátíme do další části, tak to budu dál posouvat, ten Vietnam, protože tam nás čekají ještě mnoha velice zvlášť zajímavá překvapení oproti vlastně tomu veřejnému narrativu, jak se celá řada těch událostí tam vysvětluje veřejnosti. No a my tedy s dovolením přejdeme k novému tématu, Zrcadlo nebes, Egypt. Ano. Bude záležet na vás, jestli vás tady to téma zaujme. V případě, že ano, dejte vědět, přátelé, protože já teda nevím, jak Pavel, ale já nejsem telepat, takže jak si bez toho, aniž byste dali vědět, tak neodtušíme, jak jste naladěni. Nebo jak budete na toto téma naladění? Já si myslím, že se tam přečteme v těch komentářích určitě u videa. Aha, jo. Tak Pavlíku, prosím tě, mrkni se tam potom, jo? Ano. Tak tam bude vypadat. Pojďme na Egypt. Jdeme na to. Určitě jste, já ti vždycky budu říkat kvůli obrázku, ale tady ten tam můžeš nechat. Jo? To je první. On se tam hodí. Tak, přesně tak. A dál mi říkej. Tak určitě víte, protože naši posluchači jsou veskrze vzdělaní jedinci i v té alternativě především, tak víte o výzkumu Roberta Buala, který už před mnoha lety zjistil, nebo respektive objevil to, že konfigurace hvězd v souhvězdí Orionu jde především o tři nejjasnější hvězdy Orionova pásu, Alnitak, Alnilam a Mintaka. Jsou geometricky nebo obrazně jsou podobná uspořádání tří pyramid v Gize. Nějak nám to tam šumí, Pavliku. Tří pyramid v Gize. Tady tenhle objev... Já to jistě slyším, já do nic zpátky nejde. Tak to je asi u mě. No. Teď je to dobrý už. Tady ten objev toho Roberta Buvala se stal hlavním klíčem k takzvané záhadě pyramid, která způsobila zmatek samozřejmě v takzvaně tradičně nebo ortodoxně interpretovaných dějinách s vazbou na starý Egypt. Ale proces probíhal dál a je potřeba říci, že i když Buvalova práce na svou dobu byla perfektní, vynikající a nabízela logické a rozumné vysvětlení, ale pouze pro tři pyramidy v Gize, Cheopsovu, Menkaurovu a Chefrénovu. A kromě tady této teorie s vazbou na Gizu se Buval pokusil svou myšlenku hvězdné mapy pyramid jakoby rozšířit do širšího záběru.
Udělal to tak, že do ní zahrnul ještě další dvě pyramidy v okolí a také dvě největší pyramidy nalezené v Sakáře. Vznikla tak hvězdná mapa sedmi pyramid, s vazbou na skupinu sedmi pyramid. Bohužel právě v tom zahrnutí širšího pyramidového pole bylo zlomovým bodem, který vedl mnoho badatelů, nebo tady to, jaksi to rozšíření, které ten, lépe řečeno to rozšíření, které ten Buval učinil, bylo takovým katalyzátorem k tomu, že mnoho badatelů, jaksi to svedlo k vyvrácení celé té Buvalovy hypotézy, včetně těch třech pyramid v Gize. V podstatě Buval po tomto Buvalo rozšíření schodilo jakoby celou tu jeho původní hypotézu. Ano. Nápadná byla totiž absence všech ostatních pyramid nalezených mezi tady těmi sedmi jakoby největšími, které byly docela násilným způsobem z jeho výkladu vynechány. No a teď se možná zeptáte, milí přátelé, kolik těch pyramid bylo z toho schématu vynecháno? Odpověď je veskrze jednoduchá. V dané vyměřené oblasti se totiž nachází ještě dalších 43 pyramid. Z nichž Buval vyčlenil pouhých 7, které tvoří jeho, a to dám do uvozovky, kompletní teorii hvězdné mapy. To samozřejmě evokuje badatele, evokuje to posluchače a zájemce o toto téma k otázce. Nemohla by zde být ve hře mnohem větší a komplexnější hvězdná mapa? Budeme to rozebírat. Dojdeme k tomu. Ale vraťme se teď ještě k Buvalovi, k Robertovi Buvalovi. On si totiž všiml, v tom samém základu si všiml pozoruhodné souvislosti v uspořádání hvězd v Orionu, jak jsme si pověděli, s tím, že toto uspořádání se přesně podobá těm třem pyramidám v Gize. Ano. Ale samozřejmě zde by mohla být položena taková jaksi oficiální nebo obecně platná otázka, nemohla by to být třeba náhoda, jo, tady toto. Vždyť, kdybychom se podívali na noční oblohu, že, jistě by nebylo příliš obtížné najít tři hvězdy, jejichž rozmístění by se podobalo rozložení těch třech pyramid na Zemi. Takových dílčích konstelací mezi třemi hvězdami na obloze by se muselo najít poměrně velké množství. Dalším aspektem Buvalových objevů týkající se pyramid bylo zjištění, že pyramida, která se nachází nejblíže deltě Nilu, byla ve skutečnosti pojmenována po konkrétní hvězdě. Jak je to možné? Pokud byste se podívali na takzvaný Abu Ravášův překlad hieroglyfů, který byl nalezen v prostředí v oblasti Gizy, je jen, dá se říci, velmi málo pochybnosti o tom, že starověci lidé chtěli pyramidami znázorňovat konstelace hvězd a pozice hvězd na obloze. Hieroglyfy tady tuto konkrétní pyramidu označují jako pyramidu, která je hvězdou Sehedu. Zapamatujte si ten název, Sehedu. Robert Buval si také všiml, že tato konkrétní pyramida
A další pyramida, nacházející se naproti Gize v určité vzdálenosti, se zdály být v podobných směrech jako dvě menší ze čtyř hvězd, které tvoří obvod neboli trapézu Orionu. Buval se domníval, že našel hvězdnou mapu, jakoby hvězdnou mapu složenou z pyramidových útvarů, která bude sama o sobě mnohem objevnější, než bylo na začátku zřejmé. Buvalova teorie, ačkoliv v době svého prvního zveřejnění vzala, jak bych to nazval, vzala svět skutečně útokem, tak ve vztahu k akademické obci to trvalo prostě určitou dobu, ano, než ji začala jaksi schazovat ta akademická obec. Potom došlo k situaci, velice zajímavé, kdy mainstreamová věda se začala s tou bůvalovou teorií těch tří pyramid v Gize kontra pás Orionu, se začala ji přijímat. Začala se s ní stotožňovat. Ano. Nakonec to dopadlo tak, že akceptace Buvalovy teorie zůstala pouze u těch třech pyramid gizských kontra Alnitak, Alnilam a Mintaka pásu Orionu a vše ostatní v podstatě bylo jakoby schozeno ze stolu. Já bych tě poprosil, Pavlíku, o další obrázek, ty už si tam zase něco tam dáváš, co tam vůbec nemá být, takže prosím tě, Pavlíku, poprosil bych tě. Jo, já jsem se si zapomněl, počkej, tak to bylo. Ale já nezapomínám, neboj. Protože jsi tam o tom mluvil, takže další obrázek je tento teda, nevím, jak se mi to mohlo skočit, je to on, tento? Ano, přesně tak. Dobře, no a tady na tomto obrázku, v podstatě vidíme v grafické podobě teorii Roberta Buvala s následujícím alternativním řešením. Ano. A o kterém jsme se před chvilinkou bavili. Nalevo vidíte nahoře v té první čtvrtině tři pyramidy v Gize, v té levé části toho obrázku Chefrenovu, Menkaurovu a Cheopsovu. Úplně nahoře vidíte v tom levém horním rohu pyramidu Abu Ruwash, pak tam máme pyramidu Zavět El Arian a dole máme Red Pyramid, červenou pyramidu a Bent Pyramidu. Ano. Když se podíváte na pravý obrázek, tak co vidíme? Vidíme, že Orionův pás odpovídá nebo jakoby designem vytváří analogii ke Gize. To je jasná věc. Hvězda Saif odpovídá, dá se říci, útvaru Abu Ruwash. Bellatrix odpovídá komplexu Zavejet El Arian. A červená pyramida odpovídá hvězdě Aldebaran. A Bent pyramida odpovídá hvězdě Epsilon Beta. To je ta hvězda úplně dole. Tak, teď to spočítáme. Epsilon, Beta, Aldebaran, to je 1, 2.
Bellatrix je 3, plus 3 hvězdy, plus 3 hvězdy v pásu Orionu je 6 a Saif tady nahoře je 7. To je ta rozšířená verze, to je ta rozšířená verze těch 7 hvězd v aplikaci na 7 pyramidových útvarů, je v okolí těch 3 pyramid v Gize, včetně tedy těch 3 pyramid, ale s přihlednutím k tomu okolí. Všimněte si, že nám tam chybí tady ten otazník se světlým bodem napravo, chybí nám pyramidový útvar nebo jakýkoliv jiný útvar, který by byl analogií k hvězdě Betelgeuse. Ano. A stejně tak nám na druhé straně chybí pyramidový útvar, který by byl analogií k hvězdě Rigel. To je ten otazník vlevo. Ano. Takže tady si myslím, že je zjevné a jasné, že když tam přidáme ještě další 3 nebo další 3, další 43 chybějících pyramidových útvarů, že v podstatě jaksi skutečně to budí celkově docela zásadní pochybnosti. Pokud si všimneme, nebo uvědomíme, prostě všimneme, velikosti většiny egyptských pyramid, kromě toho, že byly umístěny tak, aby kopírovali specifický kosmický motiv, museli mít kdysi jistě významnou dvojí funkci. Systém víry Egypťanů byl proslulý tvrzením, že jejich bohové kdysi žili na území Starého Egypta nebo na jejich území ještě před vznikem Starého Egypta. To se vztahuje k takzvanému časovému údobí, k takzvanému časovému údobí Z-tepy. Ano. A s tím, že později, když už se začal koncipovat příběh Starého Egypta, začal se ten Starý Egypt konstituovat do objektivizace, tak navštěvovali Egypťany v jakýchsi plavidlech, které přilétávaly z volného kosmického prostředí, tedy jakoby z hvězd na obloze. Takže tato posedlost jakýmsi specifickým náboženstvím, uctívajícím tato nebeská božstva, pro ně byla zjevně stejně důležitá jako stavba samotných pyramid. A právě tady z této posedlosti, jakoby posedlosti, tady v tom svém, nebo tady v tomto tématu, bychom měli potom dále vycházet při zdůvodňování oné nadčasové pyramidové záhady. A opravdu, podle mého názoru, se zdá být velmi pravděpodobné, že existuje určitá mystická souvislost mezi existencí pyramidových staveb, jejich struktury a designu, geografického designu, geografického, geometrického rozložení a aktivitami o něch starobylých bohů, kteří v podstatě ten starý Egypt nebo ty staří Egypťany navštěvovali. Ano. To, co mám připraveno v rámci toho tématu, je
poměrně výrazné, silné rozšíření úvalové koncepce na celý ten komplex těch 43 pyramidových útvarů v rozprostřených v pásu podél Nilu, podél řeky Nil. Pak, když se vyznáte v základech astronomie, to znamená jako ve smyslu toho, že znáte aspoň některá souhvězdí, jste schopni na obloze identifikovat mléčnou dráhu, tedy pohled do středu naší galaxie. Jestli jste schopni podle tvaru na souhvězdí, ty souhvězdí na obloze identifikovat, tak pak dojdete k závěru, dříve či později, ano, že zase s přihlédnutím k tomu starému Egyptu, že velké pyramidy, skupina velkých pyramid, těch a není jich málo, by měly odpovídat nejvýraznějším nebo nejjasnějším hvězdám v určitém sektoru oblohy, a menší pyramidy by měly odpovídat hvězdám o menší svítivosti. To znamená méně jasným hvězdám. Za druhé, matematická přesnost, s jakou byly pyramidy postaveny, pravděpodobně ovlivnila celkový plán uspořádání. Pokud jsou tedy patrné drobné odchylky v poloze pyramid, stojí za úvahu popřemýšlet nebo zapřemýšlet, zda nebyly vytvořeny záměrně, aby bylo uspořádání geometričtější, nebo chcete-li více designově harmonické. Za další, za třetí. Protože stavitelé pyramid byli pravděpodobně prioritou, ano, a tvořili prioritou pro víceméně pro ten celkový koncepční plán postupného tvoření, postupného budování těch pyramidových staveb. Samozřejmě šlo o širokou plejádu výrazných individualit anebo spolupracujících skupin osob, tak pro mě, pro všechny, byl určitě zcela jistě prioritou jakýsi pevný základ. Ano. A tady včetně i přístupné hráze nebo hrází v kontextu s Nilem, s řekou Nil. A i tady tyto prvky by mohly stát za teoreticky za mírnými změnami v umístění pyramid ve vztahu nebo pyramidových staveb ve vztahu k hvězdám, které sami o sobě představují. Za další, úhly mezi pyramidami v půdorysu měly být podobné úhlům mezi hvězdami, které samozřejmě představovaly. I v tomto případě stavitelé pyramid, kteří se možná soustředili na geometricky čistší interpretaci, s velkou pravděpodobností zaokrouhlovali úhly na matematicky dokonalých 30 stupňů, 45 stupňů, 60 stupňů nebo 90 stupňů. A za další, vzdálenosti mezi pyramidami se poměrově měly co nejvíce podobat vzdálenostem mezi hvězdami, které ty pyramidové stavby měly sami o sobě samozřejmě stělesňovat. Je samozřejmě pochopitelné, že v dnešní době
se mainstreamové vědě, ortodoxní vědě, takováto myšlenka, anebo myšlenky podobné, tomuto scénáři vůbec nelíbí. Je to skoro podobné, jako když by vám někdo řekl, že náboženství, ve kterém jsme po celý život nacházeli útěchu, je vlastně úplně lidově řečeno mimo mísu. Podivu, jak to říct, abych to tak nejlépe popsal, ku podivu se postupem času i v prostředí té mainstreamové vědy s ohledem na problematiku Starého Egypta a pyramidových a chrámových staveb zde vytváří a konsoliduje zajímavá skupina vědců, kteří jsou, jak bych to řekl, kteří jsou nakloněni tady tomuto filozofickému schématu, se kterým vás budu postupně seznamovat. Ano? Tak, Pavlíku, poprosil bych o další obrázek. Tak, super. Trošičku astronomie, protože bez toho se neobejdeme. Naše Slunce se nachází samozřejmě v určitém bodu nebo v určitém místě, v určité oblasti tady té naší galaxie. Ta oblast je totožná s určitou částí takzvaného ramena Orionu. Naše galaxie patří mezi spirální typ galaxií, čili disponuje určitým konkrétním počtem spirálních ramen. Těch nejvýraznějších je celkem 7, což je taky zajímavé číslo. Ano. A v té lokalitě, kde se nachází naše sluneční soustava, se nachází hvězdy, zároveň i hvězdy, které označujeme na obloze za hvězdy souhvězdí Býka. Ano. Hvězdy v oblasti souhvězdí Býka je v podstatě naše galaktické sousedství. Ano. Je to i z toho důvodu, že naše sluneční soustava, která samozřejmě rotuje kolem galaktického centra a sama o sobě se pohybuje uvnitř galaxie, tak se prostřednictvím vektoru svého pohybu přibližuje hvězdám souhvězdí Býka. Součástí souhvězdí Býka je hvězdokupa, která nese jméno Plejády, nebo také Kuřátka. A tato hvězdokupa je složena z poměrně velkého množství poměrně mladých, z hlediska galaktického času, relativně nedávno vzniklých hvězd. A tady tento koncept platí i pro trapézu Orionu, především pro mlhovinu Konská hlava, která se nachází uvnitř trapézy Orionu. A protože v té mlhovině můžeme registrovat taktéž poměrně výrazné množství mladých hvězd. Což samozřejmě není záležitost náhodná a z hlediska kosmologické mystiky, dalo by se říci, to pro nás má poměrně velkou důležitost, to nese poměrně velkou důležitost, protože skupiny hvězd, mladých hvězd, jsou součástí Plejád a které se nachází i v mlhovině Konská hlava,
na kvantové úrovni energeticky, ale i vibračně, samozřejmě to jde ruku v ruce, výrazně ovlivňují energetické a rezonanční parametry uvnitř naší soustavy. A to tak intenzivně, že dokonce výrazně ovlivňují logistiku inkarnační mechaniky. A to nejen lidských duchů v prostředí naší sluneční soustavy. Inkarnační mechanika je tedy vysoce ovlivňována datovými programy, specifickými datovými programy, které na kvantové úrovni ovlivňují duchovní, nebo lépe řečeno spirituální procesy typické a charakteristické pro naši sluneční soustavu. Ano. O Orionu a Bíku by se toho, souhvězdí Bíka, by se toho dalo říct ještě mnohem, mnohem více. Doktor Hartek, který měl to štěstí, pozoruhodné štěstí v životě, že po dobu několika měsíců prostřednictvím svého vědomí mohl být v interakci s vysoce extrémně vyspělou inteligencí, kosmickou inteligencí, tak na základě tohoto onoho inspirativního vhledu a pozbuzení, kterou mu tato inteligence poskytla, sepsal a pojmenoval a popsal detailně 64 principů, které modelují vývoj lidské civilizace a vývoj naší sluneční soustavy a lidské civilizace na této planetě, uvnitř této sluneční soustavy, směrem do budoucna. A když začnete zkoumat tyto klíče, především klíč 107, klíč 108 a klíč 109, tak zjistíte, že ten obsah, ten spirituální obsah, okultní, je z drtivé většiny věnován právě mystérijní kosmologii Orionu, Bíka a souhvězdí Bíka a naší sluneční soustavy v návaznosti na vzájemné energetické a rezonanční vzájemně propojené vazby, které souvisí s provázanou kosmickou osudovostí naší sluneční soustavy s určitými segmenty, duchovně energetickými segmenty, které se podílí na konstituci toho, čemu říkáme souhvězdí Orionu, a které se podílí na konstituci toho, čemu říkáme souhvězdí Bíka, včetně některých dílčích platform hvězdokupy Plejád. Z tohoto hlediska především s ohledem na souhvězdí Orion naši předci v prostřednictvím různých kultur světa, kteří byli zasyceni do tohoto typu spirituální kosmologie velice detailně, se tak vázali na souhvězdí Orionu ve smyslu mytologického, ve smyslu mýtického a samozřejmě i ve smyslu alegorického. Ale pozadu není ani souhvězdí Bíka, včetně Plejád. K tomu, pokud vás toto téma bude zajímat, tak se v některých dílech potom k tomu dostaneme v budoucnosti. Koncept souhvězdí Plejád se totiž stal
základní bazální plánem pro výstavbu několika komplexů stupňovitých pyramid ve Střední Americe, především v oblasti Yucatánu. A hvězdokupa Plejád hraje roli inspirátora pro výstavbu chrámových komplexů i na jiných místech světa. A dokonce na základě dnes již poměrně dobře propracované podmorské geografické fyzikální topologie ponořených útvarů, jež byly součástí bájné Atlantidy, tak víme, že chrámové komplexy Atlantidy byly ze dvou třetin koncipovány jako analogický geometrický klíč k pozicím sedmi nejjasnějších hvězd z našeho úhlu pohledu, tedy z prostředí naší planety a sluneční soustavy, hvězdokupě Plejád, kam patří například hvězda Alkyon, hvězda Taygeta, hvězda Maja, hvězda Merope a další, kde jedná se o skupinu sedmi nejjasnějších hvězd. V neposlední řadě je tady v tomto ohledu potřeba říci, že naše Slunce, včetně naší sluneční soustavy, patří do takzvaného vnějšího satelitního hvězdného komplexu Alkyonu. Naše Slunce totiž neobíhá pouze kolem galaktického centra, přičemž tady tento oběh zvládne za zhruba za 225 milionů let, tu jednu obrátku, ale zároveň při tom obíhání toho galaktického centra naše sluneční soustava ještě dělá menší oběhové cykly kolem hvězdy Alkyon. A tyto menší dělčí oběhové cykly trvají nějakých zhruba 25 920 let, což odpovídá takzvanému platonskému roku. To je důležitá okolnost. Takže když byste chtěli pečlivěji geometricky znázornit, graficky znázornit oběhovou charakteristiku naší sluneční soustavy, tak v podstatě byste viděli takové řetiskování. To znamená, kdy ta kružnice nebo ta elipsa kolem galaktického centra je složena z přesně stanoveného počtu menších eliptických kroužků nebo menších kroužků obecně řečeno. A přičemž ty kroužky odpovídají vždycky každý ten jeden kroužek jednomu cyklu oběžnému kolem našeho Slunce, kolem hvězdy Alkyon. Proč tomu tak je? Opět nás to vrací k mystické kosmologii a k takzvanému principu provázané osudovosti a provázané evoluce, kosmické evoluce, hmoty, živé hmoty, jakoby oživené hmoty, nebo chcete-li hmoty jako takové, a vědomí, které prostupuje hmotou uvnitř naší sluneční soustavy s takovými kosmickými útvary, jako je třeba ten Alkyon, nebo ve větším komplexu celá ta hvězdokupa Plejád, a nebo jako jsou určité segmenty toho souhvězdí Orionu. A protože mlhovina konské hlavy, myslím, že to je mlhovina M41, teď si nejsem jist, ale asi ano, se nachází nejblíže, když byste se podívali do astronomického atlasu, anebo pokud byste měli dalekohled a zamířili byste ho na Orion, tak byste zjistili, že tady tato mlhovina s tím potenciálem těch mladých hvězd se nachází nejblíže právě tomu pásu Orionu. A tady všechny tyto poznatky, které jsou bohužel
pro současnou společnost na této planetě v drtivé většině případů neznáme, nebo přinejmenším zapomenuty. A tak protože tady tyto vědomosti naši předci měli, tak samozřejmě je chtěli, tak měli přirozenou, jaksi potenci, měli přirozenou vůli pro potomstvo, pro své potomstvo, tady tyto důležité informace ponechat a zdůraznit. A toto mohl být jeden z dalších důvodů, proč se rozhodli budovat pyramidové a obecně chrámové stavby jako zrcadlo, jako analogické zrcadlo v určitém poměru k jistým konkrétním hvězdným konstelacím na obloze. Zajímavé na tom je to, že když vybudujete takovéto zrcadlo prostřednictvím pyramidových nebo chrámových staveb, tak jakmile dobudujete ten komplex, tak na kvantové úrovni dojde k rezonančnímu a energetickému propojení toho komplexu s kosmickým morfogenetickým polem toho, co ten komplex na Zemi představuje. Tím pádem automaticky vzniká, nebo se automaticky aktivuje portálová mechanika, aktivují se energetické brány, které zde na Zemi onen jádrový sektor složený z více do pyramidových anebo chrámových komplexů s přilehlým okolím propojí energeticky a rezonančně na ten konkrétní kosmický segment. A staří Atlantané, ale i jiné pravěké mýtické kultury toho z praktického hlediska bohatě využívali. Ale my jsme všechny tady tyto věci bohužel zase zapomněli. A naštěstí existují čas od času se prostě objeví příběhy a události, které hrají roli jakýchsi aktivačních nástrojů, které znovu do toho civilizačního prostředí našeho přinesou tady tyto pozoruhodné, důležité a unikátní poznatky k tomu, abychom si na úrovni genetické a buněčné paměti oživili to, co již dávno známe a neseme v sobě. Lidská bytost je každá lidská bytost. A to existují dokonce i modely, které byly vypracovány na základě mnohých experimentů. Lidská bytost je přirozeně přitahována hvězdnou oblohou. Psychologové a jiní by kulturní antropologové a tak mají na to různá vysvětlení. Ale jedno z vysvětlení tady je to, že v hlubokém prostředí podvědomé našeho podvědomí, té podvědomé paměťové matrice, máme aktivní kódy, které nás přitahují k těmto specifickým oblastem, těm specifickým oblastem kosmického prostoru, těm specifickým oblastem naší oblohy. A další věc, která je zde extrémně důležitá, je to, že i když tu máme pozůstatky, ostatky pyramidových staveb v nějaké větší či menší míře zachování, máme tu chrámové komplexy o nějaké větší či menší míře zachování. A svědomím toho, že tyto pyramidové stavby,
které my jsme schopni na objektivní hmotné úrovni vnímat, ale i energetické, a chrámové stavby vznikly po velkém kataklizmu. Protože ty stavby, které vznikly před velkým kataklizma, pokud se nejedná o podzemní systémy, tak prostě nepřežili tu masivní destrukci geofyzikálního charakteru, která tady proběhla celou planetou. Takže pokud tedy ta výstavba toho, co vidíme, probíhala po velkém kataklizmu, tak probíhala na základě zředěných dat a zředěných informací. Neboť to velké kataklizma z hlediska civilizačního a z hlediska přenosu vědomostí a dovedností sama o sobě vytvořila docela masivní hráz plánu, přehradu, překážku, prostě jakousi paralyzující překážku, linii, přes které se profiltrovalo na druhou stranu stopové množství vědomostí a dovedností, ale i na základě toho stopového množství dovedností a vědomostí ti naši předci byli schopni zrekonstruovat nastávající souši v rámci jednotlivých kontinentů, zrekonstruovat pozoruhodné komplexy a uvést do života a do energeticko-rezonanční aktivity celou řadu mohutných komplexů. A to, říkám, používali stopové množství těch původních vědomostí a dovedností. Až roztaje, a nebude to tak dlouho trvat, až roztají ledovcová pole v Antarktidě, tak tam dojde k nálezu zjevně nejkomplexnějšího jakoby designu, nejkomplexnějšího jaksi, nebo nejkomplexnější struktury složené z velkého množství chrámových a pyramidových staveb na naší planetě. Tady to pyramidové a chrámové pole, které je pod ledem, tím, že se dostalo pod led v podstatě, ještě dříve, než tu oblast zasáhly devastující důsledky velkého kataklizma, tak se tam geniálně dochovaly stavby, respektive komplexy, starší 12 000 let. Tady z doby předkataklizmatické. Je to jediné místo na světě, na povrchu Země, kde k tomu došlo. A ano? Čas nás tlačí, Jarouši, trošku. Dobře. takže, abych došel do závěru, takže pokud by vás toto téma bavilo a zajímalo, ano, chtěli byste se dozvědět mnohem více, mám tady pro vás připravené desítky a desítky velice zajímavých obrázků, velice zajímavých map kosmických a já něčeho všeho dalšího. Tak dejte vědět a já vás s tím tématem samozřejmě v rámci určitého množství jakoby dílů tady této série provedu. Mm-hmm. Ale záleží to pochopitelně na vás. Ano, v pořádku. Tak jo, Jardo, takže dnešní pořad musíme ukončit. Bude následovat samozřejmě jako vždy v pondělí kalendárium, hudební pořad. Nyní ze studia Praha a my se, Jardo, předpokládám, potkáme zase znova příští týden pondělí od 21 hodin. Přesně tak. Mějte se, přátelé, moc hezky, přeji vám hezky zbytek večera. Pavle, tobě do studia také příjemné snění, hezkou dobrou noc a za týden na viděnou a naslyšenou. Ahoj, mějte se krásně, hezký večer. Ahoj.
posloucháte Svobodný vysílač CS Studio Plzeň.